Pozor, nové informace k chystané reformě důchodů už zítra v MF Dnes. Podrobné výpočty pro každého, co se vám vyplatí, státní penze nebo soukromé fondy. A navíc, jak se zabezpečit na důchod bez státu. Nové informace k reformě důchodů. Čtěte speciální přílohu v sobotní MF Dnes. Mladá fronta Dnes. Stojí za to číst.